Otestujte si své znalosti o HIV. Vyberte si z možností odpověď a za okamžik zjistíte, zda byla správná. Může se HIV přenést z infikované matky na plod a novorozence? Ano nebo ne? Ano, jedná se o jednu z cest přenosu HIV. Existuje možnost snížit riziko přenosu na minimum, a to včasnou léčbou HIV pozitivní matky. Může se HIV přenést kojením? Ano nebo ne? Ano, mateřské mléko HIV pozitivní matky obsahuje virus a tudíž by mohlo dojít k přenosu na novorozence. HIV pozitivním matkám ve vyspělých zemích se kojení nedoporučuje. Může se HIV přenést při použití VC? Ano nebo ne? Ne, při použití VC se HIV nepřenáší. Může se HIV přenést společným použitím pomůcek k naholení a zubního kartáčku, ano nebo ne? Ano, existuje určité riziko, ke kterému může dojít při poranění a bezprostředním použití další osobou. Může se HIV přenést prostřednictvím kliky u dveří, ano nebo ne? Nemůže, tímto způsobem se HIV nepřenáší. Chcete vědět víc o HIV a možnostech testování? K dispozici je vám bezplatná národní linka pomoci AIDS s číslem 800 144 444. Více informací o prevenci a testování také na tadyteď.com.